Já jsem taky asi... Ty jo! A já jsem ti dal do paty, ne do kotníku, ty čo... Ty mám ponoze, ty vole! Ahoj, právě se chystáš zhlédnout druhý díl videa o tom, jak se natáčela naše poslední scénka 10 věcí, které štvou kohokoliv. Pokud jsi neviděl první díl, určitě doporučuji si ho nejdřív pustit. Dostaneš se na něj kliknutím na jeho miniaturu, anebo pokud jsi na mobilu, přes karty videa kliknutím na to ičko vpravo nahoře. Jo, přesně tam, jak se teď vysunul ten text. A pokud jsi to už viděl, přeji hezkou zábavu. Jak to do já jsem si říkal, pan je Neverman, tady to je Neverman. Co ty vole, co, jak se mám tvářit asi, jak se tváříš, když si dáváš věci do toho? Takže spěcháš, že jo? Jak se... Ten si když spěcháš. Upozornění pro cestující. Paní Eva Potroubová nechce dostavit do stanice hlavní nádraží, kde je očekávána. Což to hlasej tady, hlavní nádraží. Upozornění pro cestující. Paní Eva Potroubová. On je dobrý, no. Ale wow, jaký lask. Jo. It's raining, it's pouring. To přiletí, že? Doufám, že jo. Třeba budeme mít štěstí. Co to? Třeba budeme mít štěstí. S druhým rokem tady čekáme. Proto jsme nějaká pořádná reportáž, která se bude vysílat někde nějaký dní dnes, nebo něčím takovým na netu aspoň, to jo? Na YouTube. Na YouTube. No, to je tak pořádně, u nás jsme svobodný, dneska rozdáváme letáky, to jo, a prostě jsme nejlepší, to jo. Jo. Propagovat. A tak, aniž bychom nějaký stativ dostali, se natáčení trošku zvrtlo. A ne, nejde o reklamu, říkám, ani jsme žádný stativ neměli. Prostě jsme si z toho jenom trošku dělali a vy si volte, koho chcete. Vážení spoluobčané, zamyslete se taky nad volbami a zahlasujte pro svobodné, protože jenom tak můžeme zvítězit svobodní, odporný, mladé. Dneska vám přineseme dalších 9 takových scének. Ty vole. Dnon Pentagon podporuje svobodné. Davy podporuje svobodní. Všichni podporujeme. Proč volit svobodné? Vždy vyrovnaný rozpočet obce. Obecní prostředky primárně na veřejné statky. Tady to je Davy. Jdete s někým po ulici. Ale co se nestalo, pán to myslel vážně a dal nám skutečně stativ. A tak už tu máme ten vachlatej, který není dobrý ani na foťák. Ne. Od té doby už máme daleko lepší stativ a jako bonus na ně máme navíc i jejich nálepku. Děkujeme, svobodný. Zkus úplně zanít přirozeně tu intonaci úplně. Jo, dneska se zdá úplně super sen. Dneska se zdá sen. Ahoj! Ty ještě jednou. Hempe. Tyhle je přáje. No to je přesně ono, jak jít nahoru. A když se tam bude ožírat do řadu? Který je rozsraz? Tady je úplně větší bordel zase tamhle v té půlce. Co to je kurva?
Ty vole. No to ne. No tak. Tak to ne. Tak to ne. To fakt ne. Tak to ne. Tak to ne. Tak to ne. Jole, musíš se odsunout a zvednout se závem zádu. Tak to ne. Ty věci jsem začal se někde od toho. Tak to ne. To fakt ne. Máš tě spát, kurva. Tak to ne, ty vole. To jsem slovat. Ty máš tady tu svojka. Já vím, kurva, když tě dáš tím pokoma. Kámo, kam Malajzie, vole. Čo na to Malajzie? Pořád je blíž, pojď. Sva zase Malajzí, ty vole. Je to vzduchu tady, jo. Snad. Za co? Za co? Za co nás zavřou? Za co nás zavřou? A co říkal jenom? No jo, to je pěkný. A já se ne furt koukám, protože jsem čekal pochvalu. To je pěkný, já furt tyve jako ať nás pochválí, my jsme doma. Já vás jednou zavřou. Ale za co nás zavřou? Za co nás zavřou? Tak jo, to by bylo pro druhý díl videa o tom, jak se natáčela naše poslední scénka všechno. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte hodit like, napsat komentář nebo video sdílet. A určitě si počkejte i na poslední třetí díl tohohle making ofu, protože ještě stále to nebylo všechno. Na oba zbylé díly se můžeš dostat kliknutím na jejich miniatury v levé části endkarty. Na trojku jenom pokud je samozřejmě vydaná. A nebo se můžete podívat třeba na naší poslední recenzi bez obalů, recenzi na film The Interview. Tak zatím a u nějakého dalšího videa. Ahoj! Bye.